Ahoj, vítejte u Izáka a tady se to snažím dohrát za Samsona. A zase jsem dostal konečně po dlouhé době nějaký úplně ultra mega overpowered věci. No, nejde mi internet, tak jsem si řekl, že zahraju Izáka. A bude to třeba dobrý. Jo. Akrát jsem ze začátku chcípnul a tohle je až na potřetí, na třetí pokus a dostal jsem fakt superový věci. Mám z toho velkou radost, protože já doufám, že odemknu něco, co se mi smazalo. Abych se jen nakouknul na vikinu, co se odemkne, když toho hraju za tohle, ale neodemkne, myslím, že neodemknu to, co bych odemknout měl, protože ty achievementy jsou ve hře zabagovaný. A přesně tak, jo, ještě rána a je po něm, já mu tam dám bombu asi. Jo, tak jste mě trefili a co já z toho asi? Umřu? Ne, já se dostanu do truhly. Jupi! Tak jo, česta. Mám 24 klíčů, já jsem měl původně 24 bomb, ale já jsem měl dostal pilulku, která mě ty bomby přeměnila v klíče. Jo, takže tohle. Nic moc, teda tady jako to, co by mě mělo zachránit, teda mě tady moc nepomůže. Možná tohle, že mi to dá modrý srdíčko. Bomba, dobře. Pilulka, hajte, myslím, že tahle byla dobrá, jestli si to nepletu s nějakým z těch předchozích ranů. French Till the End, no já říkal, že byla dobrá. K dolů nebo doleva? Asi dolů. Uvidíme. Dvakrát super slot. Jeden mrtvý, au. Do ty tajné místnosti najdu, protože tam je stejně greed. Nebo super greed, ještě hůř. Třeba by se nějak srovnali. Jo, teď. Hele, proč já nepoužívám tam... Jo, tohle se hodí. Aha. Takže jdu špatně, dobře. Proč já nepoužívám tu kartu? Já ji mám u sebe hrozně dlouho, tu kartu, to... Dead. To úmrtí. Tohle to bude jednoduchý, protože... A poněvadž... Můžu lítat, takže mě to vůbec nevadí. Bad guess. Nechám si dead. Ale ta bad guess by se mi teď možná taky hodila. Wow, najednou ránu Pestilence, hustý. Hustý, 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 brzdí. Tak, nechytíš mě, nechytíš. Co to bylo, když jsem držel jasně šipku doleva. A on ten Brimstone občas buguje. Není se čemu divit. Jo. Ne, já jsem to neměl nabitý, já jsem hloupej. Už mohl být po něm. No, teď jsem to zase pustil. No prčic. Pojď na zem. Tak a je po něm. Co pak dáš za kartu? Emperor, to mě vezme rovnou k bossovi, ušetří mi to dvě místnosti. Vyplatí se to? Určitě. Já jsem ještě vůbec toho poníka nepoužil, tenhle run, co mám teď. Vůbec jsem ho nepoužil. Jenom, mám ho jenom kvůli tomu, abych lítal, protože když máte Brimstone a lítání, tak to je taková hrozně moc overpowered kombinace. Úplně OP. Jo. Fou, jsem do toho ještě naliknout, nevadí. Tady to, no, ještě rána a bude po něm. Jsem nečekal, že tohleto... Tak ještě tam je toho trola. Pojď a prosím, ať se mi něco odemkne. Jo, jo, ty achievementy se znovu odemykaj. Hustý. Mě se mi smazali a já je teď musím odemknout znova. To je troll engine prostě tahle hra. Ale jo, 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 dohrál jsem to za Samsona, la, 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 la. Já mám radost a doufám, že už mě za chvíli půjde internet. Takže tady se s vámi loučím, uvidíme se zase příště a do té doby se mějte hezky česky a zdarec.